Úplně si mi zkazil dnešní den. Ty dobře víš, Svetlano, co cítím k tobě a k Ivanovi. Prosím? Známe se dost dlouho a tak si měla čas poznat, jaký jsem člověk. Kde jsem přestal? Říkal jsi, Svetlano, snad víš, že k tobě chovám jisté city. Už víš? Už jo. Takže... Máte přání? Mám. Budeme obědvat něco slavnostního. Co nám můžete nabídnout? Štiku. Právě se mi vytáhl z vody. Má tlamu jako žralok. Vyvalila na mě oči a začala mrskat ocasem. Je to restaurace nebo nějaký rybářský klub? Ale... Dám si štiku. A co chceš ty? Anta. Chtěl ses mě asi zeptat, jestli bych si tě vzala. Prosím. Jak jsi to poznala? Vezmu si tě. Opravdu? Nemůžu tomu věřit. Proč ne? Nejsem žádná zvláštní partie, nemám ani pořádné místo. Od zítřka budu dělat v servisu, ale zas jenom na záskok. A co na tom? Já taky nejsem žádná sexbomba. Žiju sama, mám dítě. Jestli překážím, tak se půjdu projít. A teď si snad něco dáte, ne? Pane vrchní, já platím. No konečně dostanu tatínka podle svého gusta. Co pijete? Dám si pivo. A já taky. Třikrát pivo. Třikrát pivo, prosím. Od kdy vlastně piješ pivo? Ode dneška.